dámy a pánové, dovolte mi, abych vás seznámil se stanoviskem České strany sociálně demokratické k zásahu policie na úřadu vlády. Jedná se o závěr z dnešního jednání politického grémia sociální demokracie. Občany České republiky dnes zaskočila zcela mimořádná skandální událost, která dosud nikdy v celé historii naší země nenastala. Nikdy v minulosti nedošlo k zatýkání nejbližších spolupracovníků předsedy vlády České republiky, a to přímo v budově úřadu vlády. Nikdy v minulosti nebyli nejbližší spolupracovníci předsedy vlády vyšetřováni společně s neprůhlednými a podezřelými podnikatelskými strukturami. Vláda Petra Nečase tím bohužel zasadila další drtivý úder politické kultuře v naší zemi a důvěře občanů ve fungování ústavních institucí. Vyjadřujeme plnou podporu nezávislému a odpovědnému vyšetřování závažných trestních kauz ze strany policie a státního zastupitelství. Všechna podezření musí být důsledně vyšetřena bez ohledu na postavení osob, kterých se týkají. Česká republika nemůže mít podle názoru sociální demokracie v čele premiéra, jehož nejbližší okolí je podezřelé z napojení na mafiánské struktury. Ve vládě nemůže být politická strana, která je opakovaně a intenzivně spojována prostřednictvím policejního vyšetřování s organizovaným zločinem. Situaci pokládáme za mimořádně vážnou, nebo tímto skandálem ztratila účast Petra Nečase a také ODS ve vládě jakoukoliv legitimitu. Sociální demokracie žádá okamžitou demisi předsedy vlády, která povede v souladu s ústavou k odchodu celé pravicové vlády ODS a TOP 09. Sociální demokracie udělá všechno proto, aby Nečasova vláda ve funkci co nejdříve skončila. Za jediné demokratické a odpovědné řešení současné politické krize, vyvolané kriminálními problémy Občanské demokratické strany, pokládá sociální demokracie dohodu parlamentních stran na rozpuštění poslanecké sněmovny a uspořádání nových voleb, a to v co nejkratším termínu. V tomto smyslu zahájí sociální demokracie neprodleně konzultace se všemi parlamentními stranami a zahájí také konzultace s prezidentem republiky.